Byla obecná škola. Měl jsem teď dneska víc, ale bohužel už tady ta skupina byla, mám tady půjčí radši, který musel vědět jako záchranka. Dobře si dívejte. Myslím, že to jsou pouzený pohyby, už jak jste vypůjde na škole. Já teďka poprosím tebe, jak se jmenuješ? Prosím tě, podrž takhle ten kruh, ještě mi řekni, jak se jmenuješ. Míša, jo, promiň, já jsem neslyšel po celé roka, víš? Počítáme spolu do tří, jo? A raz, dva, tři, pozor, Míšo, počítej to dobře, jo, ještě jednou. Raz, dva, tři, můžeš pustit? A podívej se, už to máme spojený, zaprskejte Míše, pořádně.